Po vianočnom oddychu futbalisti MŠK Žilina zahájili tréningový plán a zimnú prípravu. Zloženie kádra, ktorý bude bojovať v odvetnej časti ligy, ešte nie je definitívne. Po odchode Adama Kopasa a Matúša Rusnáka tým najnovšie posilnil 22-ročný ofenzívny univerzál Samuel Ďatko z Podbrezovej. Kopy odešel na hostování na Cyprus, s Kopím jsme to vlastně taky měli rozjednaný. Kopy chtěl už v létě někam odejít a nakonec se mu to podařilo teď, což je super, protože je to hráč, který si určitě zaslouží více hrát a tady to i toho prostoru nedostával. Což jakoby se dlouho o tom jednalo, Rasky odejít chtěl a nakonec se mu to splnilo, takže my Rasky mu přejeme všechno nejlepší, ať je zdravý, ať se mu daří v novém působišti. A vlastně za něho přišla, myslím si, že adekvátní a kvalitní náhrada, což je Samoďatko. Od kterého my si slibujeme, že prostě systém zná a že prostě do toho zapadne rychle. A i když není tak rychle jak Rasky, takže nám zase do toho dá navíc třeba nějaké větší takové variabilnosti a větší takové herní citlivosti. Tak prvé kontakty přišly ještě ku koncu sezóny, čiže manažer mi dal nějaký náznak tohto, ale já jsem se tím nějako nechcel zaoberat, keďže to bylo všetce sezónu a chcel jsem pomoct mužstvu v Podbrezové a nechcel jsem se nějako zaoberat týmito věcami, ale potom, jako se skončila sezóna, tak mi už volali aj majitelia z Žiliny a preostrili mi nějaký plán, čo ja na to vravím a už potom bolo na dohode klubov a myslím si, že tam to išlo veľmi ľahko. Pocity sú skvelé, mám za sebou prvý tréning, veľmi som sa na to tešil a chalani ma skvelo privítali. A čo sa týka tých cieľov, tak budem sa snažiť odovzdať maximum, predvie svoje najlepšie ja a pobiť sa o to základné miesto. A přestupové období je dlouhý, takže určitě ještě, nebo my vnímáme, že ještě určitě k něčemu dojde, ať ven, tak dovnitř, takže uvidíme, co se potvrdí, nebo ne. My máme dva hráče vyhlídnuty dovnitř, jedno ze slovenské ligy a jedno ještě ze zahraničí, ale jména říkat nebudu, protože je to opravdu ještě otevřený, ať jak na těch hráčích, tak i samozřejmě na možnostech. Mix domácich a zahraničných súperov preverí Šošonov pred nástupom do jarnej časti výlučne na domácom ihrisku. MŠK si v základnej časti vybojovala so ziskom 38 bodov druhú priečku v tabuľke. Hneď vo februári si tým pod Dubňom zmeria sily s aktuálnym lídrom ligy Slovanom Bratislava. My sa budeme pripravovať v domácich podmienkách. Vnímame to ako takovej silný faktor toho, aby jsme prostě byli pořád ve stejných klimatických podmínkách na našem hřišti a chceme se jako nachystat na to. Ten loňský rok nám ukázal, že jsme byli dobře připraveni a zvládli jsme perfektně vlastně ten závěr té základní části. A i když jsme kalkulovali s tím, že by jsme mohli někam jet a bylo to o tom, jaký soupeři by tam byli případně a který termín, tak nakonec jsme se rozhodli, že to zrušíme a zůstaneme v domácích podmínkách. Připravených zápasů je 5. Jsme ještě jednali teďka o jednom, jestli na konci tohoto týdne v sobotu, jestli budeme hrát nějaký zápas, ale to se nám nakonec nepodařilo, takže si uděláme náš jako tréninkový zápas 10-10. A jinak máme 5 připravených zápasů, všechny zápasy budeme hrát doma. A máme tam Karvinou, máme tam Litovské Mikuláš, Bělsko-Bělou, Brno a Povazku Bystřicu jako první.